Poslední dvě videa byly tour videa. Na Silvestra jsem vám vydal room tour po 4 letech, možná 5, nevím. A na nový rok jsem udělal úplně první studio tour. A tam jsem to chtěl nechat, dneska už jsem chtěl vydat klasický video. Pak mě tak jako napadlo, já vlastně bydlím už ve svém, já bydlím ve svém bytě, hej. No a tak jsem se vás zeptal na Instagramu, jestli by byl zájem o byt tour a většina z vás souhlasila. Nebo byla pro, prostě chápeme se. Takže se dámy a pánové, pojďme podívat na to, jak vypadá můj byt po 3 měsících bydlení. Doslova, včera to byly 3 měsíce. Čistě teoreticky můžeme rovnou začít tady počítačovým setupem, protože ten je v podstatě úplně stejný jako ve studiu, takže k tomu se vůbec nemusíme vracet. Úplně stejná technika, všechno je naprosto totožný. Reálně jediný, co tady je jiný, je, že tady mám takový fancy stojánek na sluchátka, ale jinak tohle je úplně stejný, tady se nic nezměnilo. Tady mám to nový počítadlo, o kterém jsem vám slíbil video, já vím, nebojte se, video bude. Zároveň tady mám piano, mám tady svůj keyboard. Spousta z vás ani nevěděla, že vlastně hraju na piano, jo, s tím, že teda po tom nostalgickém videu prosali, už to teda většina z vás ví, ale ano, tady mám piano, tady mám krabice, bordel, na to nekoukejte, tam k tomu se dostaneme, o tom budou videjka. Tady mám dárek od přítelkyně k Vánocům, Love Jar, taková pěkná, krásná věcička. No, je tady jedna věc, kterou pořád musím vyřešit, a to je cable management, jak můžete vidět. Je to hrůza. Mám tady prostě otevřený prostor, chtělo by to sem buď nějakou poličku, která by to takhle zacvakla, vole. Chápeme se prostě, která by to zablokovala, a nebo druhý stůl. To bych sem reálně chtěl pořídit totožný stůl, dát ho sem, protože bych na něm pak mohl dělat Lego videa. Tady mám bonsai, kterou ale teďka nemám jak natočit, protože tady nemám žádný stůl, teoreticky tamten, takže možná na tamtom, nevím, uvidíme. A když už se bavíme tady o tomhle stole, no tak konferenční stoleček, gaučík, to už všechno znáte, pořád v něm je bordel, technika, takový věci. Tady mám teda novou věc, tenhle ten fancy držášek na kabely. Tady mám dobíječ na baterky do ovladačů, tady Lego. A jediná Funko Popka, kterou tady máme, tady světýlka vánoční, juchu, Lego prase a zombík, tady máme svíčky, krása nebeská, tady Stormtrooper, teda Scout Trooper hlava, vánoční. Co se týče tohohle z toho setupu, tak tady se taky nic nezměnilo od toho prvního videa z bytu, tady mám prostě hry a ovladače, tady mám konzole, tady mám další hry, Switch, mikrofon, Xbox, Spideyho, co ho drží, tady ovladač a tohle, co tady je od včerejška, to jsem dal přítelkyni k Vánocům. Pozorný dárek, chtěl jsem darovat jak květiny, tak Lego, takže ideální kombinace. Kytky, co nikdy nezvadnou. Tady máme nějaký kabely, super. Jako ono tady toho, dámy a pánové, fakt moc nebude, jo. Ten byt je furt nevybavený relativně. Tady teda nová věc, čekuj to. Botník, krása. Na záchodě není nic novýho, kromě toho, že se každý 3 dny nějakým způsobem povolí prkínko. Já to vždycky utáhnu na max a pak se rozvykla. Asi moc agresivně seru, nebo nevím. Koupelna taky furt stejná, šampóny, kartáčky, tady nějaký esenciální věci, ať už moje nebo přítelkyně. Když se podíváme do kuchyně, tak ten stůl furt drží. 3 měsíce a furt drží, vůbec ho nepoužíváme, reálně jediný, k čemu tenhle ten stůl je, že na něm ležej nějaký věci, občas většinou letáky na něm ležej, než je hodíme do sběru, takže ten stůl není moc využívaný, ale drží, takže v pohodě. Co se týče kuchyně, tak je tady už trošku víc věcí. Koupil jsem sem filtrační konvici, tady rychlovarnou konvici, hezky na čajíček. Tamhle nahoře je toastováč, tady máme čajky a hafo koření. A tohle je cukr, to není koření, chápeme se. Hafo koření, miluju bylinky, takže proč ne? Tady instantní polívky a takové věci. Jinak bohužel jsou tady vidět fleky, to s tím nic moc nenadělám, ty fleky. Reálně drhnul jsem to jak blázen, absolutně šíleně, třeba na 6x. Tohleto a ty fleky tady na zdi, je to prostě zažraný. A víte proč? Víte proč? Protože lidi, co tady bydleli přede mnou, byli absolutní idioti a za celý 2 roky, nebo jak dlouho tady bydleli, nepořídili filtry do digestoře. Takže já, když jsem otevřel tu digestor, tak reálně z toho kapal tuk, zčernalej nechutnej tuk, nikdy je se nepořídili, takže to tady takhle zdemolovali. No reálně ten byt prošel rekonstrukcí pár let zpátky a už jsou tady prostě zažraný nechutnosti do tohle. Nevím, jak se to zažralo sem reálně, když se tady smaží, jo, takže tady chápu, že to je zažraný, jo, tady to můžete vidět, jak se to leskne, ale tady ty vole, nevím, fuj.
No ale mám tady i kytičky, který si se umřeli, protože jsem byl 10 dní u rodičů. Ale ne, neumřeli jo, hvězda se relativně drží a tady tenhle ten týpeček, No volal jsem si s tetou, která je na kytky přebornice a prý ho mám nechat vyschnout a měl by se vzpamatovat, takže snad. Zároveň teda tohle z toho nás asi vůbec nezajímá, ale pořídil jsem si s Teskou tenhle ten držáček na příbory a je to moc dobrý, moc se mi to líbí, takže to asi pořídím i na zbytek kuchyňského vybavení. Pořád nemám koš, takže tyhle ty úžasný pytlíky, kámo, který mají tyhle ty ouška a dej se zatáhnout, úžasná záležitost. A to, co je asi nejzajímavější tady na bytě aktuálně, je, že už mám postel, dámy a pánové. Už mám postel, nemám teda ještě prostěradlo, ale už mám postavenou postel, byl to šílený porod. S přítelkyní jsme to stavili třeba 8 hodin, protože to má tady šuplíky, tamhle šuplíky, ta konstrukce byla úplně šílená, ale dobrý, super. Zároveň už mám teda i výbavu na žehlení. Mám tuhle tu velice nádhernou a úžasnou žehličku. Tu jsem dostal od babičky k Vánocům, kdybyste chtěli vidět day vlog, tak tady ho máte na druhém kanále. Tady mám fotky s přítelkyní, tady mám nařadí, vysavač, konzole, které zatím nejsou využívány, protože tady pořád nemám televizi, ale tak za cca 2 týdny ji sem vezeme. Grafický tablet, noťas, objektivy, GoPro a tady krabice od Lega. A ještě teda tady vánoční světýlka, který tady pověsila přítelkyně. Taková krásná dekorace, ono potom, když se tady zhasne, tak jako fakt moc pěkně vyniknou, moc pěkně. No každopádně, dámy a pánové, to je všechno z byt tour. Zítra si uděláme sklep tour a pozítří si uděláme půda tour. Ve středu se podíváme na střechu. Ne, ale jak říkám, původně mě ani nenapadlo dělat byt tour, protože pořád je to tady hodně nevybavený. Ale jak jsem říkal, tak na Instagramu se o to spousta z vás jako žádalo. Aspoň vidíte, jak tady žiju, že to tady mám relativně uklizený. Jo, nikde žádný borčus. Takže ideálka. Jediný, co mě třeba ještě jako štve, je, že tady mám takhle 3 kabely. Jeden je na internet, druhý je na televizní signál a třetí je HDMIčko z počítače do televize, že to budu ještě muset nějak vyšéfit, no ale tak nějak jako prognoza na to, co bych tady do bytu chtěl pořídit, tak samozřejmě jsou to šatní skříně, jsou to noční stolky, chtěl bych tady ten stůl pořídit, dozadu za sebe nějaký regály, nějaký poličky, to stejný tady, ideálně nějakou fakt obrovskou poličku na hry a to stejný i z druhé strany. Zároveň možná nějaký obrazy, nějaký hezký věci, prostě tady do bytu, nějakou komodu možná na chodbu, věšák na bundy a pak už to asi bude tak nějak všechno. Tak jo, hele, já doufám, že i tak se vám video líbilo, pokud je budu moc rád za like, případně pokud jste nový, tak samozřejmě budu hrozně moc rád za odběr. Zároveň budu strašně moc rád, když si zkontrolujete, jestli odběr pořád máte, protože a poněvadž, věřím, že už o tom samozřejmě všichni víte, já jsem si toho všimnul až teďka nějak nedávno, že YouTube vždycky nějak kolem půlnoci až 3 ráno maže odběry. Nejdřív jsem si myslel, že jsou to jako neaktivní kanály, ale kdo ví, jaký v tom je systém. Víceméně tak nějak moji pozornost to zachytilo až v ten moment, když mi asi 2 nebo 3 lidi na Instagramu nezávisle na sobě napsali, že měli odběr a najednou ho tam nemají. Tak jsem to začal sondovat a prej to je nějaký problém s YouTubem, co už trvá nějak jako dlouhou dobu. Takže pokud máte odběr, ale dal vám ho YouTube pryč, budu moc rád, že ho mrknete zpátky. A uvidíme se zítra u dalšího videa, protože jak jsem dával na Instagram, tak moje předsevzetí na tenhle rok je každý den video tady na Doupě a zároveň každý den video na můj druhý kanál, takže pokud byste toho neměli dost, tak se můžete mrknout i na můj druhý channel Handysevo Extra, kam vychází každý den vlogy. Tak jo, hele, mějte se krásně, uvidíme se zítra, pravděpodobně u Fortniteu a zatím čahoj.